Varování, budete sledovat dva psychopaty, co se snaží dohrát hru Halo. Rozhodli jsme se jednou dnes se scoutem, že si dnes rozehráme všechny Halo hry najednou. Tak jsme začali Halo Reach. Nyní můžete vidět dva Magory v akci. Přeji příjemné sledování. Ahoj. Pokud jste fanoušky Halo, zacpěte si ze vaši prdelní díru, dojděte si psychiatrovi a vemte si popcorn. Dobrou zábavu. Jej, Vyšehrad. Jo, Night Vision se zapnul. Nevím, na čem to máš Night Vision, už máš plný život, jo, nemáš. Mám? Ne, mrtvolka. Oj. Where's the rest of your unit? We got split. I don't think they... It sounded bad on the comms. All right, Corporal. Stay put. We'll get you a combat surgeon. Damn. Najdem stříbrný tým. Found something. Ten... I'll take that, Six. Odpasení leží. I got a live one over here. Come on. Ach, you come. Many an inen. Oh, nie. How do you make it? It's all right. Kidding. We're not gonna hurt you. You're in, nie. George. I got her. Keep still. Já jsem neviděl, že tady je ta... Že tady je fa. We've been engaged. Au. Ty držko hnusno. Jo. Pojď sem. Jo, Rick Marina, asi. To je drží těch dveří. To bylo vtipný. No. Ve Doom soundtrack se rozjíždí. No. Ale jako jo! Já mám hudbu vypnutou, nebo jsem to neslyšel? Já to nechci. Ty, audio. Aha, já mám hudbu vypnutou. To si říkal, že ji neslyším. Safe settings. Ne, dobrý. To by to po každý vymyslí restartuje zbraně? Do základu, no. Ach jo, to je trapný. Kdy se najde? Tohle je tam granát. Dobrý, už bouchnu. Potom. Či to zaslouží? No, vlastně oni jenom jsou otroci, víš, ale... Mě došli náboje do pistole. Kovena tako kovena. Ježišmarja, má meč! Víš ten meč? Jo. Ten je na zemi. Jde ti se bratka? Dneska se to osložil. Co tam to Night Vision? Bez tě Night Vision to je hezčí. Já vidím prd. Ok, George. Cat needs you to reset a junction. Do it, get back here. Jdu tam. How long? Question of my life. If the question is when will the station be back online, 2 weeks earliest. This is plasma damage. All major uplink components are fried. 2 minutes is too long. Which is why I'm splicing into the main overland bundle to get you a direct line to Colonel Holland. You're in my life, Commander. Find out what she knows. Jak přijde Atreus. Vy natáčíte? What's your name? Natáčíš, ne? Ty? Jo. No. Arnevin George. Shara. Shara? Se patrozumět. Maďar, vole. Your accent sounds familiar. Sopron? Tengari.
yours? Father. Shine along. I'm sorry. Why would you be? Tady vzniká romantika. Lost her father. She needs a full psychiatric workup. She's not the only one. Lock it down, both of you. Get her on her feet. The body stays here. Thank you, sir. No, s Georgem mám takovej vrekr pocit, víš? Že je velký, ale takovej milý. No, jo. Signa. It's patchy, but it's there. I'll take it. Let's not touch anything. We wouldn't want to ground this place. Carter to posere. Ono všichni jsou taková bad batch, mi přijde. Colonel, this is Noble One. There are no rebels. The Covenant are on reach. Acknowledge? Come again, Noble One. Did you say Covenant? Affirmative. It's the Winter Contingency. May God help us all. Yep. Ta první mise byla docela dlouhá, půl hodiny. Dvě. Ty to už je třetí. Jo, to už je třetí? Já jsem to tak přehlídl. Je to už je třetí. Aha. Tak to potom jo. Sword. Co mi to připomíná? Marvel? Základ na rozvědky. Korvetka. Korvetka, ano. Due to the sensitive nature of this facility, use of orbital rounds has been for the moment prohibited. Regrettably, my efforts to obtain relevant data on enemy forces have been unsuccessful. On by se tě pěkně vítal ve Space, teda ve Flight Simulatoru. I ve Space, takováhle hezká základna. No. Ty ta základna je v Infinitku právě jako ta hratelná ta mapa. Jo. Zas musí přistát. No, nepřistál. Jenom se snížil. Barbaři. Měl už mašinní zbraně v nás. V ostřelovačku. Takovou. To tam 3 hodiny přelejzal, chudá. Co jsem to viděl? No, nevím to. Jo, ty pokud dostanou něčeho se petardu. Ale ghost. Mimo to čeho? Ne! Když tak těm šakalům vždycky měř do té zbraně, jak mají. Vždycky vykuknu to z toho štítu. Já po šakalech hážu granáty. Jo. No, dobro, ty jsi to už. Tak, zachrání svatý ruce. Jau. Ježiš. Já jsem odpálil nějakou krabici. Se nečeká, že mě to zabije. Ne, Mari! Já vím, jak to bylo konec. Prej, já že to ne, proč se je důležitější vojsko nebo zbraň? No. On jej nechtěl dát. Jo, no jo, tak jsi to vzal násilným, víš, já teď tak se beru ty tu věc. To je airstrikeová ta... pistolka. Víš co, že zaměříš a to. Tady máš, no. Co to stalo? Ale místo... To se může vystřídat, no, tohle je ani ne, co to dělá. Jo, armor lockup. No, a to je lockup, no, to je česanka.
a chrání. Já jsem místo Ečka zmáčknul Fko, takže jsem si pod nohy hodil granát. Tanky. No, vidím. Už nebudou. Za chvilku bombarduje. No. A tam přebitý ještě? No, au! Myslím, že to schytal. Oh, vážně? Já to se beru ještě jednou. Ano, bitý. Oh, je bacha. Střela z tanku. Ježišmarja. Ještě to, no, trafil, no. To tam ještě tak jako odklepala. Tebe taková ta mariňačka. Ačkej. Než co? Jaký cápek, ty mě nezajímáš? Ty jsi ta borka, co mi nadává, tak tebe potom zabiju. Ten tank to přežil. Ne? Ale Katrin. Pelikan, cože co? O, tady, ahoj. Ale World Hawk. Ty máš za zbraň, holka. Ty máš tu odstřelovačku. Taky co ty se zač? Hele, co to? Šéfe. Hezká marňačka. Co pak? A tady. No, já vím, oni ho to spustí. Už je tady. To za střelce mi. Nice. A kerem, na výlet. Berem tady tu, myslím, nejdřív. Ano. Je, hele, au, jedem rychlej dál. On ten mariňák má docela dobrý aim v tom minigunu. Víš co, abych ho zabil a vzal si to. ale on vždycky trefí všechno, jako to docela vyplatí. Ne. Tady budu zatím kropit a já jdu saktivovat ty věci. To je fanfulní. Co to tady mají? No, hele, granáty, jammy, náberlánka, vezmu si. A kde máš, co je? Doufám. Já ho nezabil. No, máš štěstí. Počkej, já to nemůžu zaktivovat, proč? Já musím ještě i hřeš. Warthog odjíždí. Až tak, jo. Kdo to vzal? Jo, mariňák. Já ho vyhodím z toho Warthogu. Jo, počkej, já musím nejdřív tamhle. Žijete? Jo. Ruku vydrž, já tady nahoru jenom zaběhnu se chvilovat. No, já nejsem ten A-train, abych tady běžel a letadlo. Proč se s tím ten debil točí na tom místě? Tak hrač. Cat, ty vole. Může být dobrý hacker, ale asi mizerný pilot. Tady když. Ještě tady. A z toho vortoku, no nevyhodím ještě. Ještě minutku. Ještě tady nahoře čudlík. To tam s tebou jezdí jak na poučový dráze, kde? Jo, tady. Ještě tady jeden čudlík a jdeme na další část. Tak. Upa. Nezabij mě full damage, to by byla trapnost. Takže jo, super srandu. Jen tady prosím tě stůj s tím overdogem, jo? A vypadni. Hodná. Chci nechat to mistrovi. Ty si tady... To je pinda, taky tady necháme. Ty klekla na zem, taky to necháme pečet. Jeden pryč. Jeden bez ní. Jsem po ní vystřelil dávku. Oh shit, kámen. Další ten. Ghost? Nebo fan? Ghost? Já se je pletu. Phantom Ghost, jo, na Focus Piri. Proč to nemá první pohled? Protože, nevím. To je debil. Sune! Dobrý. Ježiš, ještě vybuchl ten. Moje profesionální řízení nás malem zabilo. Koukám, že korveta se posunul blíž. Na korvetu ser. Jdi, prosím tě, tady zabijím všechny. Klí. Ty garče jsou ale otravný, když jdou větší skupince, tak oni dávají docela bomby. Jak ropím ten barák. No, Katrin se rozhodla za náma taky dojí. Warthog spadl z útecu. Oni nedobezou novej, nebo?
Měl jsi naboje do broky. Od to asi skytá druhý mariňák. Tu brokovnici bude mít. Až uvidím brokovnici. Ten nařuj tady, ty elitáři. Tak, však ty bude nějaký čudlík, ne? Jo, to je ta Air Defense, jaj. Tady venku je kat. No, kanon. Jsem ti ten špatně vystřelíš. To jsem mě Spiker, mám pocit tady tahle věc. Jo. Dostane bombardace, hele, bom, bom. To vydrží ran. Měl jsi to hodit na ty venku. Já jsem to chtěl dělat i ten, teď to zabijem. Normálně mu to, on líto. Oh. A teď to mě zabilo. Elitar s mečem. Jo, to je. Rozumím to. Aby to zase jako nebyl ty, víš, jako že bys mi to se napálil. Jo, ale Gustav to zničilo hned, to jsem řekl, co to spirit má za HPčka. Ale už je tady další pelikán. To nemají náboje, ne? Tady budou. Kdyby to? To v kutu. Tady, hele, tady je snipa, jestli chceš. Pak jako snipa, jako snipa. Tam ta dobrá taková, co má aj. Oho, raketomet. To není, to je railgun. Bo railgun, dokonce. U nich jsou to již více druhů, já myslím, co je ten raketek. Tahle je můj oblíbený farmě. Protože jsem si střílel po tankách, ono to je okay, jako... Tady s náma nebo ono, jo, ono se na nás vysrala. Tak jo. Tak na ní se jenom taky. Letiště, to je pěkný letiště. Ukaž, já jsem se nepodíval. Jo, je, velký. Tam by se těžky přestávalo se na týma aeroplánama. Ej. Tady máš ještě dost cílu. Další tanky tady jsou. Napravo. Jo, aha, na dvě rány, jo, na tři. Jako vydrhne tě, popojedu sem. Na dvě. Na dvě. Já to musím chargeovat. Jo. Pozor, raketa. To není raketa, to je plazma. Jo, no. Chudák šakel. Za tím kamenem ještě, no, nebo jak je, trošku, tak tam, no, za tím kamínkem, já tam dojedu. Charge you? A už není. Já jsem z toho vystřelil toho Granta. Tady je, jo, to je Cat. Dobrý, ne, prosím tě. Co? Ještě jí nasereš, jí nasereš, ty. Je, hele, tady v tom je mrtvolo. Teď mi to dalo otázku. Chci reportnout Heresyho, nebo ho kiknout na zradu? No, ono ti to vždycky dává, když tě fot zabíjí, že ho můžeš kiknout. Podívej, co s ním u sebe. Snipu, no já vím, já jsem Čínes. Jenže ty jsi byl tady v Relgani. Já jsem si původně chtěl nechat. Co tedy zase je jak nasrát? Hele, raket. Co to je? No to je dost várko, ta raketa. Ježiš, já už co tady je za část. Pojď. Hej, tyba, to mi doslova projelo, tyho, předhledím. Jak jsem se jmenoval toho elitáře? No, ty hlavně teďka chceme poměr před chvilku, to mi projelo normálně před obrazovkou, úplně jsem viděl tu čáru. Chudá grantík. Malého grantíka. Pojď jsem ti zlomil krk. Ježi, doslova. Nechali to těch grantíků, oni za nic nemůžou. To prostě jako veranský otroci. Gumový granáty, tyba. Tady je jeden elita, není. Bacha granát. Bum. Dej to sem, děkuju. No, tohle si vezmu. Bez náboju to bude. Kolik máš náboju? Já mám stovku. No, to jsem mi pohřeb bez náboju, takže ji neseberu. No jo, ale tohleto, ten plazma. Jo, já mám 75. Tečka. Na stovku, krásu. Kudy teď, rovně ne? Tady dolů, za mnou. Tady půjdem dovnitř, do budovy. Já se divím, že jsme zatím neslyšeli klasickou Halo znělku. Tady je to chvilku postavneš.
Jo? Ona tady ta hra má takové víc akční, jako by ona jinak stylizovaná než ostatní. Pěkný nahoru jsem překlama. Ono Reach je takový jakoby víc akční, jakoby víš, vojenský stylizovaný, ano. Hanta? Hanta bolí. To se mi nelíbí. A tady granáty, jo, čo on nezavrl. Tak užij si tam jednoho. Teď tě tam jednoho přivedl. Já zatím nejdřív zabiju ty jednoduchý cíle, aby nás neotravovali. Ty kušalitáři. Dávám je tu. No teďka mu napálím dozad. Jo, mám ho. Jo, super. Ještě tady jeden, ne? Ježiš, má do sebe ten grant. Dobrý. Ježiš, tady ještě jeden na Hunter. Počkej. Já myslím, že už umřel. Jeden, dva, jo, dobrý. Tady dvě ráno. Hezky uspal, no. Já se vezmu tu brokovnici, ona se se hodila. Je, to je dobrá. Vypadá to hodně jako ta. Pojď, výtah. Taktika, posunka, já vím. Hola. Halo, babi. Pojď, jde mi zbít. Ježiš. Ale nemá štít. On je nesmrtelná? No, ty mají tě očividně. Jo. Nejdej prost, nejdej střelit. No, ale stříká to z ní všude. Já si musím říct HPčka, jsem měl už dvě. Heather. Já jsem tam často něco jiného místo floor. To roka je dobrá. Chudák. Jdu do krku prostě. To jsou mariňáci, ježíš. No to je za nápad, tyjo, že si teď otevřu dveře, a tam už jsou cíle, prostě. Sorry. Moc si toho... Moc si toho vážím. Tohoto čidu. Enemies nearby, oho, vážně? Mně to jaksi došlo. Když můj vlastní přítel je nepřítel. Zasně vlez do rány. Já? Jo. Teď jsem byl úplně vzadu. Ne, já jsem tě mohl říct to. Spavl se přede mnou. No tak to se na tu hru ne, na mě. To dělá ta hra. A to se ještě zbraníš v Halo, a to se ještě v Halo 1 posereš, protože tam tě to furt teleportuje. A každých pár metrů to jdeš dál, než tvůj kamarád, tak tě to teleportuje. Ty festky. Ty vidíš 307, ne? Mhm. Jo, super. Vidíš George Juni. Celý dveře. Bylo rychlý. Zase zdechl? Já ne. V ničeho tak špatný nejsem. To zase byl ty. Pozor. Je to ježiš. Borat se teďka musel být traumatizovaný. Já jsem přebil broku. Jo. Zasněl vás do rány? Já ho zabiju. Ať prosím ti, musíš to nějak to, jak to říct, předvídat. Je nad námo jsou grantici, já tam ale nemůžu. Eritář na dvě rány. Mimochodem teda takový easter egg na to, že ty máš do všeho přístup, takže jsou to hry o tom, že ta tvá postava je v les do říti prostě rozvědce, víš jako. Že pro ně děláš špinavou práci. Ježišmarja, to už jsem nečekal, tyto helitáře tady. Zlatýho, to zlatonka. Dobrý, už není. Když se zase George, ty se jde do cesty. To tady jsou HPčka. Jemi. Kill those banshees. Banshees. Jo, tady banshees. Jsi pro raketomat. Já čekám na tebe. Když celý pár najbýt nahoru. Ježiš, malu, ne, tady ta korveta. No, tady je raketák. Give me the shit. Uhni. Elitáři, ten raketomet, potřebuju ho spíš. Boom. Musíš vždycky, když si budeš mít taky raketomet, to nejde ještě nalevo, tak musíš nejdřív mířit. Já mám kovenanskej.
Jo, tak ještě lepší. Zkusíš zamířit aspoň toho Juresi, no ono... Tepelně toto. Kovenacké, dobré. Tady tady začínají stvat ty elitáři, chytí grana. Jsem skapal. Už dobrý. Ten Spirit asi nesmrtelný, co? Spirit očividně asi jo. Nevím co s ním, než někde zničí. Ale ty benchy máme. Undead. Dobrý. Jo, toho bychom taky mohli sejmout, toho ghosta, teda fantoma. Hezky pěkně. To je tu prvná. Vladí to za celou zau? Ne. Oh. Longswordy! Mhm. Se jim, už se bojí. Oni asi ty longswordy dej něco jakože pomáhají zaměřit těm orbitálním těm, víš, mi přijde. Protože boom. Podle toho, kdyby jsem udělal ve spis, tak byl taky k zemi. Mám na to zbraně. No. Repeat. Sounded like you said Halsey. Halseyovka? Mhm. Oh, fuck. Tell me. Been on hers half my life. To je hluboký, je to moře, to je svou potápí. I requested your assistance, Commander, and do not need a report on events that occur on my own doorstep. What I do require is a detailed account of your previous engagement. George, it's been too long. Oni tady drželi? What have you done with my armor? Oni tady drželi? Just some... ona to zbyt schovaná. Nějakým bunkru. To nejtasek si holzivka, co znám. No. If he was a he died with a covenant energy sword through his abdomen. Elites then. They engaged us as well. It was just after we found your scientist daughter, mom. She was hiding in the air. The elites. Tell me more about them. Three, zealot class. One got by us. The leader, from the looks of him. Zealots. You're certain? Their armor configuration matched. Shield strength too. I gave the order not to pursue. Our primary objective was to get the station's relay back online. Well, you know, someone with a bit of reach. Commander, are you a puppet or a Spartan? Ma'am? There are those at ONI, myself included, who believe the Covenant dispatch elite advance teams to hunt down artifacts of the religion. Tady, jo. No. Malá holčička, je traumatizma. To mě nezajímá. Prostě úplně. Data retrieval was not a command directive. Even had we known, we had other more urgent matters to attend to. Like warning the planet. Professor Sorvad's final entry in his field notes made reference to a latchkey discovery. Latchkey. Not a word he would use lightly. So let's hope that the data module your lieutenant commander stole. Kde máš svoji loď? Cat. Before you ask, I was alerted at the moment you attempted to access. Tady neexistuje. Já vím, bohužel. That data is classified tier 1. I could send you to the brig for interfering with my work. Maybe you'd like to join her. I'm sorry? We're currently under emergency planetary directive, winter contingency. I'm sure you're familiar with the punishment for civilian interference with the Spartan deployment. Are you threatening me, Commander? Yep. Just making a reading suggestion, ma'am. Let's move, Noble Team. No, takže ona může, oni ne... Mom? That will be all, George. Yay!